Čau lidi. Dneska mám po několika dnech zase volno konečně, tak jsem si vyrazil trochu zacvičit. Natáčet se, dělat píčoviny a tak. Tak jdem na to. Píčo, tady lítají letadla. 112 metrů nad hlavou. Málo mě to zdechlo. Dotahovat si kozy je důležitý. Nikdo nechce mít utrhlej cecek. Ani já ne. Tady je moje tyčka na výmyk. Jak můžete vidět, je lehce odrosená jak 12. Takže si ji budu muset trošku osušit. Já jsem úplně udejchanej z toho. Srdíčko mi buší, ty vole. Ještě jednu, minimálně jednu sérii ještě dám. Tak pojď. To tam, to tam. No mám dost. Jsem tlustej, no. Jsem tlustý. Bych tak mohl říct o životě v Anglii. Je tady zima, hnusný počasí, skoro pořád prší. Je to tu drahý jako svině, ale ten plat tomu odpovídá, no. To si nestěžuju. Lidi jsou tady stejně protivní jako v Česku, každý se už klebí. Snažím se usmívat na ostatní lidi, co jdou nahoru, když já jdu dolů. Mávám na ně, mrkám na ně, nic. Když na to někdo podívá, tak se mu zašklebí. Nikdo se neusměje. Jsou to hovna. Budu vypadat největší. Liška, hovno. Tady je liška, kámo. Pojď sem, ty svině. Ještě zatvičím nohy, teda břicho, vole. Je vyleštěná. Teď jenom naštelovat stativ. Tak tomu se říká výmyk. To mě naučil pan Jelen po kole. Liška tady pořád obíhá. Čekáš ji někdo? Ne, vole.
Jednak tady mám běhací pás. Máme odcvičeno, vydávám se k domovu. Co to je? Co to je? Co pak to tady máme? To vypadá moc pěkně. Zdá se, že to funguje. Jdeme na to? Jel jsem a na konci svojí cesty jsem vyplašil lišku. Tak jdem na ní. Juhu! A je tam liška. Kunda, vole. Vyplašíme lišku, když se pase. Na pasece. Tak pojď ty kundo. Tak pojď. Pojď, já tě vypěhám. Zjistil jsem, že lišky běhají rychle. Nechtějte, aby vás někdy honila liška. Nemáte šanci jí utéct. Příště u dalšího videa. Čau.